Ahoj, teď jsem doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Quasimorphosis Exordium. Je zvláštní, velmi zvláštní název, takový hodně originální. Je to hra zdarma. Hra, která je na Steamu k dostání zdarma, takže si každý může stánout. Je to hra, která je tam jako už jakože vyšla, ale... Um, nejsem si jistý, jestli jako venku venku, protože verze 0.1.4 asi jako není úplně plná verze, většinou plná verze je jedna, něco, něco. No, každopádně, je to hra, která velmi, ale velmi připomíná Stone Shard a v mnoha ohledech, no a my se podíváme teda na options, co tady bylo v rychlosti, je tady Hudba, nastavení hudby a e, efektů, což je fajn. E, je tu i nastavení jasu. E, je tu zapnutí, vypnutí výsinku. A je tu i přepínání jazyka z angličtiny do ruštiny, a to je asi tak všechno. Mám ke pocit, že to je hra jednoho, maximálně dvou lidí, něco takového. E, Můžu se podívat tady kredits. E, jo, Č pěti lidí dokonce. Uh, a zřejmě to bude ruská hra, což je dneska velmi asi uh, těžký <laughs> uh, prodat něco takového. ale jo, takže máme tady Quasimorphosis Exordium, nová hra. Tady je nějaký jako příběh, který bohužel pá tak rychle, že ho nestíhám číst na tož překládat, takže se o to ani nebudu snažit. V podstatě se jedná o nějakou korporaci, která je ve vesmíru a má tam nějakou stanici nebo loď nebo něco a pro objevili něco. Myslím, že tady kolem každého vesmírného tělesa je nějaká skořápka či co. No a prostě se dostali skrz nějakou dimenzi, respektive něco se skrz Uh, něco se z jiných dimenze dostalo k nám, takovej, takovej, taková zápletka typu horizontu události, typu Warhammer 40 000, že? z Warpu, z, z Chaosu tam, u no Chaos tam uh, k nám míří a, a prostě bojujeme tam s démonama, takový, uh, uh, co to bylo za hru, jak se to jmenovalo? Papa, uh, pa, pa, byly to tři Dead Space, Dead Space, ne? Tam byly taky takový nějaký emzáci na nějaký stanici, tak to bylo to je hodně podobný. No, uh, je tady nějaký, nějaký text, nějaký příběhy, uh, občas nějaká chybka v angličtině, ale to samozřejmě není problém. Uh, máme tady korporátní agenty, já z tomu příběhu se úplně věnovat nebudu, on je to spíš jenom tak jako na pozadí něco, aby tam bylo. A my začínáme zde. Tahle hra je něco jako, pokud jste viděli Stone Shard, pokud ne, tak má, tak vám se to pak pokusím nějak vysvětlit ještě jinak, ale ze začátku v rychlosti. Pokud jste viděli Stone Shard, tak tohle je kdybyste vzali s, tu mechaniku ve Stone Shardu, jenom ty dungeony, ty kopky do procházení těch těch různých pevností a podzemních komplexů a měli jenom to. Jo, není tu otevřený svět, není tu nějaký venkovní kození, NPCčka a podobný věci, je to jenom čistě ten boj uvnitř s nepřáteli. Což je samozřejmě naprosto fajn a v pořádku, vzhledem k tomu, že to je i zdarma ta hra. A i kdyby to bylo za 5 euro, tak myslím, že to, co tady je, je docela jako, uh, zajímavý. No, pojďme se podívat, co tady máme, jako na té obrazovce vlevo nahoře, máme zbraň, uh, co máme vybavenou, uh, máme počet nábojů a máme typ munice. Máme i inventář, můžeme se kouknout do inventáře, tohle je náš inventář, vidíme, že máme nějaké vybavení, nějakou balaklavu, máme tady nějaký tričko, kalhoty, máme tady boty, některé to vybavení má určitý parametry, které nám pomáhají, některé třeba ta, ta balaklava nemá, má jenom kondici, takže se opotřebí a prostě přestane fungovat. Stejně jako to vybavení. u, u té balaklavy to je jedno, že samozřejmě, ale u tohohle vybavení, který má nějaké hodnoty, ano, to už je horší. Máme zbraň, těch zbraní je tady docela dost, je tu i dost typu nábojů, takže nebo ty typu munice, tak to můžete z té zbraně různě vyndávat ty náboje a nabíjet tam nový. Můžete ji i rozebrat, blaho, to jsem ještě neskoušel. A možná se to rozloží na ty součástky, protože tady je jedna věc, jeden předmět, který můžete využít k opravě té zbraní. Jo, protože tak má taky condition a postupně tím používáním se vám rozbije, zničí, ale existují součástky, kterými to můžete opravit. Tak možná to je ono. O, oh, to je docela dobrý, to mě nenapadlo. Pak to samé je tady na tu zbroj, taky se dá najít něco podobného. To se možná se dá, když jsem byl jasně, OK. A, ah, to mě nenapadlo, vidíte to. se něco nového. Prosím vás, nemám nahráno vůbec moc v té hře, jenom chvilku, jeden stream jsem tomu věnoval, ale říkal jsem si, že takový ten první pohled na tu hru, kterou pravděpodobně nikdo nezdá a je fakt jako dobrá, zajímavá, tak by bylo záhodno udělat um, nějaký hlubší, hlubší pohledy do tu hru, to už si udělejte asi sami. To já, to já nechám na vás. Tak, takže to byl inventář, pak tady máme monitor zdraví, jo, máme nějaký Máme nějaký HP, máme nějakou Fullness, což je jako v podstatě hlad žízeň dohromady. Toto, tohle, jsme řešili, tohle jsme řešili na streamu, co to vlastně je. A nevím, co jsou ty hodnoty, na to jsme nepřišli, ale udávají levou pravou ruku a udávají zbraní na blízko a zbraní na dálku. To znamená, když se podíváme, tak my máme tady, bohužel teda to ukazuje, tohle je levá ruka, z našeho pohledu to v podstatě bere. Ne z pohledu té osoby, protože z pohledu téhle osoby by to byla pravá ruka a tohle levá ruka, že jo? ale z našeho pohledu je tohle levá ruka a tohle pravá ruka. Takže v levé ruce máme díky té zbrani, co tady máme, tak máme přesnost 95%, asi přesnost, já nevím, možná to je přesnost, já myslím, že to je přesnost. A tady je to v levé ruce bychom měli na blízko přesnost 40%, v pravo 40%, na dálku máme nic, protože tam nemáme přesnost 40% v pravé ruce, i když tam nic nemáme, znamená, že budeme bojovat na blízko, jsou tu zbraní na blízko, je tu nějaký pendrek, nože a tak dále. Vision, do, dohled 8, mozek, nevím, jestli se dá nějakým způsobem asi ovlivňovat taky, jednotlivé součásti těla, který můžou být různě zraněný a k tomu se pak pojím různý zdravotnické vybavení. Podobně jako ve máte dlahy a obvazy a takovýhle, takže zastavit krvácení, zlomeniny, zpevněnita a podobně. Máme granát tady, což super, to jsem ještě sam použil. Tak, F1, pomocí F1 máte nějaký uh, controls, který si můžete projít, zjistit. A pak je tady tohle, což jsem úplně nepochopil ještě, Q Dream. Tohle odpočítává víceméně vaše kola, respektive každý pohyb je jedno kolo, může jít dál. A víte, že to přibývá. Tady tyhle panely jsou různý příběhové věci. Půjdeme dál, tady. A tady nic je... ne, tady, budu... tady a tady není, a tady je, tady, je. tady je zdravotnický vybavení, výborně, dvě bandáže. Tak. A víte, že máme 17 kol, každý pohyb je jedno kolo, každá akce víceméně je každý... jedno kolo. A za 100 kol bude další fáze. A ta fáze vždycky, co si myslím, že dělá, je to, že zvyšuje obtížnost těch nepřátel. To znamená, čím díl budete v nějakém tom levelu trávit čas, čím víc budete chodit, a dělat prostě pohyby, blbosti a tak dále, tím blíže, nebo tím více se přibližujete k té další fázi, next phase, a tím těžší a náročnější to bude uh, zabít ty nepřátelé. Tak, každý level je náhodně generován. Už jsme na streamu jsme si to vyzkoušeli. Vždycky, když začnete znova, je to takový roguelite ta hra. Jo? Vy procházíte, procházíte, když vás zabijou, restart. Jedete od začátku. A ty levely jsou náhodný a i ta postava, se kterou hrajete, je náhodná. To znamená, je náhodná výzbroj, co máte, a vybavení do začátku, to je náhodný, můžete mít tuhle pušku, můžete mít pistol, můžete mít brokovnici, nevím, co všechno můžete mít, můžete mít a nemusíte mít granát, e, různé různý tyhle parametry máte, e, takže až něco tady je, to je asi všechno. Takže tohle co jsou takový jako e, proměny, které jsou po každý, e, po každý v té hře. Hele, antibiotika, to jsou dobrý na infekci. A tohle to je automat na e, léčení, který si můžete vyléčit nebo, o, nebo jako vylečit zranění. Buď to můžete doplnit HP nebo vylečit zranění, tak. Ale má potřebuje náboje, má 0 ze 3, takže tady už se nevylečíme, to už je vybitý. Uh, občas ta náhodnost, já jsem to hrál relativně chvilku, že? Jo? ale ta náhodnost vás může dost pěkně potrápit. Tak, máme nůž, takže si vezmeme nůž. Pomocí klávesy S přepínáte mezi zbraněma. Uh, na rozdíl od Stone čárdu přepínání zbraní není bráno jako kolo jedno, Uuuu, uh, Builder, Industrial Nail Gun, to je takový ten hřebíkomet, nebo hřebíkovačka, nebo já nevím, jak se to jmenuje česky, prostě takový to střílí to hřebíky. A, a tahle dobrá, ona je ještě pak jedna taková horší, ale tahle ta, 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 je, ta je, dobrá, to ona střílí, každá ta zbraň má nějaký statistiky, uh, ale uh, Některé ty zbraně střílí i v dávkách. Konkrétně tahle střílí, myslím, že v dávce po třech nebo po čtyřech, po třech, uvidíme. A tahle se střílí snad po čtyřech. Výstřel, čtyři výstřely během jako jednoho, jedné palby. Uh, co je důležitý, je dostřel, range, máme 8, takže na delší vzdálenost nechcete úplně střílet. A co je důležitý, je reload duration, což má 4. Což má 4 kola, bude trvat, než přebijete. Takže za teoretické situace, pokud by kolem vás byly čtyři nepřátelé a vy jste museli přebít, tak každý z těch nepřátel do vás bude moc bouchnout, než přebijete. Jo? Tak jenom. Oh, shit. Tak jenom bacha na tohle. Oni spějí, teda tenhle spí. Uh, Mezerníkem můžete uh, jakoby se zdržet tahů, v podstatě nic nedělat, stát na políčku. No? To je stejný jako ve Stone Shadu. Si střelíme. A ah, double kill, výborně. On to má určitý rozptyl i ty, uh, i ty zbraně. Mluví, mají, mají, mají rádi latinu, z nějakého důvodu mluví latinsky, takže... E, jo, to bude, při, to bude, přesnost tohle, to, to bude přesnost určitě, 95%, protože z tohle zbraní já se v podstatě vždycky trefím. Některý nepřátelé, z nich padá loot nějaký, tady z těch nepadlo nic, tady máme e, nudle pravděpodobně e, kuřecí, a, nebo s kuřetem, a tady je výbušnej, výbušnej sud, takže to můžete využít pak a někoho sejmout. Vždycky, když narazíte na přítele, ta hra se jakoby zastaví, zastaví ten váš pohyb. Ti přízka jsou strašně rychlí, ano, chicken noodles, tak ty vezmeme. To potřebujete pro jídlo, že jo? protože vám neustále, uh, neustále hladovíte a máte řízení, takže je potřeba tohle doplňovat a uh, au. Uh. Přepneme na nůž asi, a neplít vám fut náboje. A výborně to už ho dorazíme, tak. Přebijeme. Uh, někteří i ty nepřátelé mají zbraně, mimochodem, takže... Střelný. Takže bacha na to. Počkáme, jestli k nám půjdou. Asi nepůjdou. Tady je docela dost vybavení, to si mi líbí. Uh, zkusíme granát tam hodit. On trvá, než vybuchne chvilku. Tak to se moc nepovedlo. Mimochodem, granáty uh, můžou, můžou házet taky. Takže bacha na to. Petričko. Okay. Tak. Nic z nich nepadlo. Tohle to je šikovná věcička, to je skener. Je to takový, taková, takový počítač, který vám může ukázat tři věci, ale bohužel všechny systémy jsou, jsou, jsou teďka neaktivní, deaktivovaný. Jednak to může ukázat, kde jsou všude jako různý předměty, truhlíčky, skřínky a podobně. Jednak, kde jsou všude jako nepřátelé v podstatě, nebo on to říká personel, že jo, ale tady jsou jenom nepřátelé. A kde je východ, protože je, tahle hra je v podstatě rozdělená na levely. Každá ta mapa je jaký level, jaká úroveň, aby se musí dostat k východu a pak jít do dalšího levelu a do dalšího, do dalšího. Nevím, co je, jestli je nějaký konec, nebo prostě se snažíte, já jsem se tam nedostal, jsem se dostal si do třetího nejdál zatím. Nevím, jestli, se, uh, jestli je pak nějaký konečný level, tam je boss, anebo jestli prostě jdete, co to jde dál. Jo? Ale není to žádný bodový ohodnocení nebo něco. To by dávalo uh, smysl v momentě, kdyby jste měli nekonečný množství levelů, tak mít nějaký bodový ohodnocení, prostě kolik bodů jste získali. Že jo? Což tady není. Což by byl docela fajn mod asi pro tuhle hru i. Uh, protože tady musíte vyvážit, vyvážit uh, jednak to, jak rychle projdete ten level, protože čím díl tady trávíte, tak tím silnější jsou ty nepřátelé. Ale za samozřejmě ho nemůžete prolítnout rychle od začátku do konce, protože neprojdete všechny věci a nezískáte všechny předměty, že jo, které byste mohli získat a tak zesílit. Takže tady vidíme mapu. Mapu si můžeme normálně otevřít MK, ale ten skener nefunguje, protože to je všechno neaktivní. Lze ho aktivovat, všechny ty tři věci aktivovat postupně, bohužel, prvé to, pak to a pak to. Když máte energy baterii nebo energy cells nebo něco, co jsou jako by energetické nějaký články a taky náboje do energetických zbraní, který lze používat. Pokud vím, tak lze... Ano. Občas lze zabít ty nepřátelé, když jako spějí, když mají to z... Ale není to úplně... Uh, není to úplně vždycky jednoduchý. Tak, občas z nich padají nějaký kusy těla, anebo i maso. Maso je dobrý, když vám dojde jídlo, tak můžete jíst maso, ale sebere vám to zdraví. Uh, trošku vás to zasytí, ale jinak asi žádná sláva. Tady je tyčinka. Ne, to prčic. Každý kolo se počítá. Au. Co tady není úplně dobře udělaný, je jakoby ten ukazatel. No, tady z něho padlé ruka. Tu ruku můžete, nebo paží můžete využít k mlácení nepřátel. Uh, co tady není úplně dobře jakoby znázorněný je, já to můžu rozebrat, že jo, teda, ne, já můžu amputovat, já můžu amputovat část svého těla, síláš srandu, ok, tak to je novinka, hou, oh. k čemu ale, Možná když je tam nějaká fakt špatná infekce nebo něco a nemůžu se toho zbavit, protože ono vám to ubírá zdraví. To je fakt jo, infekci. To je dobrý, ty krásou. A teď nevím, co jsem to chtěl říct. Co u si. Oheň je strašně OP. Většina nepřátel stihne uhořet, než se k vám vůbec dostane. Uh, samozřejmě hladzáš ze za začátku, jsou relativně slabší. Tak uh, o, to, o to víc. A no, ten má pistol. Vy na ně můžete kliknout pravým, podobně jako ve Stone Shardu, a zjistit o nich nějaké informace, ale bohužel oproti Stone Chardu zjistíte v podstatě jenom, jestli bojujou uh, s holýma rukama, anebo jestli mají Arzenál nějakých dispozici. Um, možná vzhledem to už tady data not available, že má, že existuje nějaký způsob, jak ty data obstarat. Au! A aspoň se podíváme, jsem zraněn. A máme lehké zranění a průrazné zranění. Na to budeme muset stabilize the wound a heals spear heals wounds, takže Stabilize wound, boom, aplikovat, tak to je stabilizováno a bude to dělat vlastně, že pravá ruka bude činit o 60% menší melee damage. A je tam nějaká infekce, můžeme si vzít antibiotika. Ty antibiotika jsem úplně, jo, nepobral ještě jak fungují, oni by měli snižovat tu infekci, ale občas mi přijde, že to jako nefunguje úplně. Cigára, cigára, jako, cigára, relaxujou, no, ale nevím, jaký to mělo ještě výrazný jiný efekt. Můžeme se na najíst, napít trochu, tady sníst tyhle věci. Přidává stovku, ok, to můžeme vzít. Čím budeme plnější, tím, ah, myslím, že, to, že mi to to, že mi to přidá plus jedna. Okej, okay, nepřidá, U ubírá mi to, minus jedna. Uh, zranění by mi mě to mělo ubírat, ne? Neubírá? Teď, teď to ubralo. A ah, máme nový zranění. Medium. A ah, teď se to zanítilo. To, to, to léčení jsem tady úplně ještě nepobral, protože mi přijde, že to je nějak trošku jinak, než je to třeba v, v tom Shardu, kde opravdu stačí na to aplikovat nějakou tu věc, bandáž, něco. Jo, ok, možná to potřebuje jenom víckrát to použít, no, tak to, je pak problém, ale protože těch věcí zase tady tolik nemáte. ve Stoušádu to aplikujete jednou, dva, jednou prostě na to zranění a máte klid tady hold. To musíte aplikovat vícekrát. Tak, můžu to vzít? A já to můžu rozebrat, že jo, když jsem byl. No jasně, já mám z toho, a z toho mám ty, z toho mám jako hadry nějaký, který můžu použít taky na ty, na ty, Jasně, na to zranění. OK, super. Boty mám v háji už, ty jsou, ty jsou v loji. Tak, rychle pryč. To chtělo dojít do druhého levelu. A! Ah! Bum. A! Ah, výborně. A, ah, tady je dlaha. A, ah, splint. Paráda. OK, musíme najít východ. Strašně super je, když se vám podaří najít ten skener. Noha. Tyhle tady je slepá ulička. Když se vám podaří najít ten skener a víte, kde je východ, to je obrovská výhoda. Najednou, jo. No. Takže. Bohužel, ten skener je hodně, hodně jako v náhodě. Hmm. My jsou silný tělenci. Hlavně už máme FITS, což je jako fáze další. A tady už znamená, že Ecolapse e Chance 8%. Jo to bude Ecolapse Chance, je možná to. Oni občas z z těch hnusných jako zmutovaných nepřátel, vy, vyleze nějaký hnusný ještě hnusnější mimozemšťan. Občas se to uděje jako, děje samo od sebe, že se prostě z ničeho nic rozpadnou. A vyleze to z nich. A občas uh, je to až potom se zabijete. Takže, a ty jsou, ty oh my god. Tak ten byl tuhej. Holy shit. jsem na 59 HP -čkách a mám zase zranění. Uh, použijem tohle uvidíme, jestli se to stabilizuje. A já nemám nic, já nemám lékárníčku. Oh my god. to no, se, já se nevylečím. A mám už i gaťata. A oh, ty krásu, ty gaťata jsou špatný. Uh, jo. Jo, a mám jenom poslední dávku. Uh, tak přebijeme tyhle náboje. Jsou zápalný náboje. No a tady to z nich vylezlo. To je ono. Bíš. A ten popisek už je v latině, asi, nebo co to je. Teď to bylo ještě slabota, ale občas jsou fakt... A občas střílej nějaký hnusy. Uh, a ta... ah. ah, už to dělo zase vylezlo. Pryč. Vylečilo mě to? Jo, to rameno je vylečený, ale mám, mám jenom 59 HP. Ten pes je mrtvej, dobrý. Oh my god. To jako občas je to fakt hardcore, tahle hra. Ale musím říct, že to je uh, hodně. Proč je to zelený? Otrávený nějaký. A ah, já tam možná jak tam nevidím, anebo jak jsem zraněný a mám hlad ještě mimochodem, takže se žerem ty nudle. To by přidá regeneraci na chvilku. Jo, 450 asi musí mít fullness, aby, jak bych měl regeneraci, okej. Okay. Uh, opravdu tahle hra je super. Za za ty peníze, což je nula. <laughs> je, to, je to krásný. Jo, jo. Minimálně za vyzkoušení to rozhodně stojí. Oh my god. Fakt nevím, jestli to je v nějakém aktivním vývoji, jestli... Jestli... Plánujou... Jestli se v tom plánuje pokračovat, nebo jestli to je všechno, co tady je. Au! Oh shit. Oh my god. Ah! <laughs> Moje nohy. <laughs> Moje nohy. Otevřené zranění. Vážné zranění. Ty kráso. Ah, co to je? Severe wound. Light. Počkej, light injury to, to bude trošku blbě. Light injure, jakože je lehké zranění, a pak severe wound, je jako vážné zranění. No tak tyhle otevřená, otevřená zranění. A na to asi bandáž by to chtělo, ne? A na to dláme dlahu, nebo já nevím. Musíme, uvidíme. Ty, I ty bandáže a tyhle věci vás trochu jako léčej, ale není to žádný zázrak. Au, oh my god. Některý, některý, části tady ty stanice se dají zničit mimochodem. Ty krása, ok, zraní se, ze zraních jsem se dostal, ale jsem totálně zmasakrovaný, mám poslední dvě dávky v podstatě. Náboje jsem ještě nenašel v téhle Oh, hele, aspoň máme bandáž. Jako opravdu některé ty průchody, to jsou, to jsou, to je proti infekci, uh, opravdu některé ty průchody jsou hodně takový random ve smyslu. Minulý průchod, co jsem hrál, tak jsem našel tolik nábojů, že jsem neviděl, co s tím a pomalu. A jindy zase bylo spousta léků. Okay. Tady máme skříňku a truhlu, to je paráda. Uh, vlahy A okay. ah, náboje, ale to jsou brokovnice. To jsou brokovnice, já nemám brokovnici. Oh. Já nemůžu. A, ah, já to nemůžu nožem zničit. OK. No dobrá, ale teď kde jsme? Kde jsme? Je, jdi že musí být sem nahoru. OK. Můžete zoomovat kolečkem, se dá, jenom v momentě teda, když nechodíte, koukám. Není udělaná animace chůze, z nějakého důvodu. A. Ne, já hořím. A. Ne. <laughs> není, není udělaná animace chůze, i přestože jsou udělané různé animace těch nepřátel a i ty modely nepřátel se liší podle toho, jak jsou zraněný. Jo, takže to je, to je možné taky sledovat. že Třeba třikrát střelím do nějakého nepřítele a jemu se třikrát změní model. Takže to je taky jako fajn. Je tam hodně takových detailů. Musím říct, že opravdu v některých ohledech mají smysl pro detail ty vývojáři, takže to je, to je docela pěkný. Je to i rozmanitý docela v mnoha ohledech. Ten souboj se může ze začátku zdát hodně takovej jako jednoduchý, třeba vůči Stone shardu, kde ten souboj uh, možná teď už tolik ne, dřív to bylo horší, teď to trošku zjednodušili asi v posledních měsících, jo, možná roce, ale... Ta, jo, kde ten souboj ve Shardu byl takový, že každý nepřítel byl opravdu výzvou a člověk musel být opatrný, tady tady prostě vystřelíte dávku a je podepříteli. příteli. no jenže problém je, že vystřelíte tak co, 5, 6 dávek a máte po nábojích, že jo, no, a těch nepřátel je tam ale mnohem, mnohem víc, takže musíte tak jako asi šetřit trošku a vážit, koho střelit, koho bodat a, a nebo jak je třeba nahnat k těm sudům a ty použít, jo, takže není to jenom o tom, že mačkáte, střílíte a uh, trada. Některou, Některé ty průchody prostě ho, ty náboje mít nebudete. Co je tady zatím trošku otravný, je ta, uh, jakoby ten podkres, trošku jako takový ten zvukový tady, co, co je v tom levelu. Nehraje tu hudba v levelech během rání, což je škoda, za prvý, za druhý je tady podkres nějaký jako hůčení a uh, hororová ta, nějaký uh, hudební, uh, nějaký hudební tóny. Hororový. No, ale ta smyčka je tak jako blbě udělaná, že vy slyšíte, kdy. Začne a skončí. Jo, tak je to taky trošku. Uh, nepřátel je hodně. Jsou rozmanitý. To je paráda. No, jako musím říct, že jsou víc rozmanitý, než ve tom šádlu tady. Takže to je nebo minimálně stejně, ale myslím si, že víc. Takže to je rozhodně plus. Uh, plus za tohle. Zbraně dost. Uh, viděl jsem pistol, jeden, uh, možná dvě pistole, jeden, dva samopaly, dva samopaly, Tři brokovnice minimálně, energetickou pistol, no a každý má jako třeba jiný režimy střelby, takže žerou víc, více či méně munice, jo granáty tu jsou, nevím jestli to ještě nějakých x dalších, třeba vrhacích zbraní, nějaké zbraně na blízku tu jsou, takže jako ta rozmanitost tady trochu je. A co dál? Jsou tu různé typy ty zranění, takže jo, když končíte, zemřete, tak se objevíte znova a máte jinou postavu. Takže my teďka aktuálně máme pistoly, Máme 40 nábojů klasických, 20 těch zápalných a máme dokonce lékárničku sebou. Tady jsou různé staty, který máte. A jo, nemáme třeba balaklavu, ale. A nemáme i lepší katěta, máme horší, máme trošku lepší bundu asi, máme nůž, ta pistol, no nic moc, ale budíš. Takže jo, vždycky si to resetuje, začínáte. A tady třeba na začátku je ta... Je ta skřínka, tak tam jsou náhodně věci. Minule jsme tam měli dvě bandáže, teď je tady další lékárnička a tohle zdravotnický lepidlo, což je koukám docela taková super věc, protože to léčí úplně všechno. Je to univerzální, jo, je to univerzální vlastně zdravotnický nějaký materiál, který můžete použít na jakýkoliv typ zranění. Paráda. OK. No, takže tohle to je kvazimorfózis. Kvazimor, uh, jo, a levely jiný zase úplně. Kvazimorfózis exordium. A tady máme nabitý um, tu lékařskou stanici. Je to dobrá hra, za... za... za darmo. <laughs> je to říct, za ty peníze. mimochodem tu přesnost teďka máme jenom 65%, jo? Takže paráda. Já ubodám. Ty první člověk může ubodat. Asi. Takže za ty peníze, pff, který do toho, který to po vás chce, je to, je to fakt super a můžete si s tím vyhrát do Aleluja. Nevím, jestli, jestli třeba plánujou, jestli plánujou uh, to vydávat za... Oh. Kam šel ten granát? K němu. A já jsem si nezměnil zbraň na nůž, jsem myslel, a jsem zraněný. Fuck. Jestli plánujou to nějak vydat, a aby se za to platilo, nebo jestli to je jako prolog, jako demo, ne? píšu to tam. Každopádně za mě dobrý, paráda, doporučuju. To tohle je všechno z tohle videa, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Quasimorphosis Exordium a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.